situaci. Tady teda vidíme Hongkong Post, hongkongská pošta. By Airmail letělo to letadlem. Ale svoji adresu vám radši ukazovat nebudu. Ale tahle obálka byla plná dopisů, přáníček a taky suvenýrů, který bych vám chtěla dneska teda ukázat. Nevím, jestli to úplně nazvat suvenýrama, když jsem v té zemi vlastně nikdy nebyla. Možná bych měla říct spíš dárky. Tak první věc, kterou vám tady ukážu, je tenhle magnet. Magnetický pohled na Hongkong. Tohle je asi nejčastější pohled nebo nejčastější fotka, kterou z Hongkongu uvidíte. A Hongkong je teda země ve východní Asii. Je to pobřežní země. Myslím, že leží u Jihočínského moře, pokud se nepletu. Takže tohle by mělo být právě Jihočínské moře. V Hongkongu žije asi skoro 7 milionů obyvatel. Pro porovnání v České republice je přes 10 tisíc milionů. Takže hustota zalidnění v Hongkongu je samozřejmě mnohonásobně vyšší než tady v České republice. Myslím si, že i z toho důvodu tam najdete spoustu mrakodrapů, takzvaných skyscrapers. Kdy mám takovou představu, že ty lidi by se vedle sebe nevešli, tak musí bydlet nad sebou. Ale zase, abyste mě nepochopili špatně, tak jsem četla, že zhruba 40% Hongkongu zabírají národní parky, hory a tak. Takže to není úplně hlava na hlavě bez jedinýho stromu. To je asi úplně chybná představa. Tak, to byl magnet, pak tady máme ještě pohledy. Zase víceméně ta samá část Hongkongu. Hongkong patřil dlouhou dobu pod Velkou Británii. Byl jednou z jejich kolonií, ale není to tak dlouho, co byl i přes odpor hongkongských obyvatel připojen k Číně. Takže v současné době je součástí Čínské lidové republiky. Hlavním jazykem v Hongkongu je kantonština, ale potom se tam objevuje i čínština a angličtina. I když si teda pamatuju, že Četr si kdysi stěžoval na to, že jeho spolužáci na střední neuměli
prostě hrozně krásný hlas, když zpívá.